Jsem právě před Senátem České republiky, je večer a jedná se tam o pandemickém zákoně také a já jsem vlastně docela v šoku, protože jsem si říkala, proč oni ty demonstranti jdou na ten Klárov a tak, a nebo lidé, kteří demonstrují, protestují, a teď vlastně jsem zjistila, že ono je to totiž uzavřená oblast, prosím vás, z Malostranského náměstí sem nejde jít, ono sem jde jakoby projít takýma různýma uličkama, postraníma, když sem chcete vejít, tak musíte udat důvod nějaký závažný. Mě to teda jako šokovalo, že se senátoři takhle jako bojí, schovávají, to dneska asi to bude naštvat lidi některými záležitostmi a potom se před nimi schovávat, nevím. Mně třeba včera vůbec nepřišli agresivní ti protestující na Klárově. Dneska jich je tam taky jenom víceméně pár, co jsem koukala. A jako schovávat se před pár lidma, netuším, no, jestli je to OK. Ale tak uvidíme, no. Držme si palce, je to dobře. Dopadne tak, že moje reportáž, já se jdu vrátit ještě na Klárov, udělat tam pár rozhovorů. A to bude asi všechno, protože čekat, než se páni senátoři vypovídají, nebo se na něj jít jako podívat, ani nevím vlastně, schválně se zeptám, jestli to jde, ale vlastně ani nevím, jestli se mi tam chce jít a poslouchat jejich řeči, ještě se na ně přitom dívat, když se nenechají vlastně před lidí, od lidí vlastně... Nevím, je to takový divný, vlastně nemáte to. To se snad v životě nestalo, když se jednalo třeba Británii o Brexitu a podobně, nebo i všechny ty lensty, tak nikdy. Tam je takový vlastně green před poslaneckou sněmovnou, jako zelený takový trávník, a tam vždycky můžou demonstranti být, jo, prostě si posílí hlídky, ale nikdy se nic nezavře. Policisté tedy vypadají, prostě víte co, jako je to jejich práce, nevypadali, že by se mě chystali zavřít a tak, ale... Je to takový teda, nepůsobí to demokraticky, je to divný, je to vylidněný, jak kdyby tam schovávali Kim Jong-unga. To je zatím všechno, Janina z Londýna, ze prázdného, uzavřeného náměstí tady Valštejnského paláce. Dobrý den, můžete mě nechat na Mostecký? Na bydlím. Na Mostecký? Jo. Pandemického zákona. Teďko se právě zrovna v Senátě prohlasovává pandemický zákon, tedy jestli ho potvrdí, nebo pošlou zpátky do sněmovny, nebo ne. Co si o tom myslíte? Myslíte si, že by to bylo dobře, kdyby ho schválili, nebo se bojíte nějakých následků, nebo... Já o tom nemám přehled. Já taky neměl jsem často podřadí. Řešit, takže nejsem kompetentní se k tomu vyjadřovat. Jo, a jste spokojený teďko, jak se pandemie, jak je teďko s pandemií v Česku? Mělo by se spíš, jste rádi, že se dneska uvolňuje, je to v pořádku, nebo se bojíte, že třeba vypukne větší nákaza, když se lidé nebudou testovat a tak? Mně přijde, že teď zrovna ta pandemie je na vrcholu, protože hodně známých lidí jsou nemocné. A proto to rozvolňování přijde divným. Jo, že byste asi ještě počkali třeba měsíc nebo tak? No já ano. Takže myslíte, že ten pandemický zákon, který se teď prohlasovává, ještě bude potřeba teda, nebo teoreticky? Já nevím přesně. Jo, vlastně vy jste, jo, promiňte, no, jo, aha, jasně, tak to vám tu otázku nebudu dát. Ale na rozvolňování je brzo, podle mě. Jo, brzo, ještě byste teda nechali. Ano, protože hodně lidí z mého okolí jsou nemocní nebo v karanténách a to... Přijde divným, že právě teď se to rozvolňuje. A dneska se vlastně rozvolňuje, že i na očkování mohou do restaurací a tak, a vlastně nebude ani té smutný nic. Myslíte si, že to je správně pustit neočkované do toho, anebo by to bylo správné, ale třeba i s testem, nebo dát test očkovaným i neočkovaným? Co myslíte? Já nevím. To... Nejsme odborníci, epidemiologové, abychom to mohli posoudit, no, jako, nakolik je to politické rozhodnutí nebo odborné, to nevím. A vy třeba, když půjdete do restaurace, budete se cítit jako bezpečně v úzovkách, nebo vám to bude jedno, nebo... Já se vyškodit,
Než mi třeba jeden pán mi říkal, že se nebude cítit, že nebude chodit do hospody, že se nebude cítit bezpečně, když nebude vědět, že ty lidi jsou testovaný nebo očkovaný, že tam můžou být neočkovaný, netestovaný. Tak jenom se ptám, jestli třeba vám, nebo jestli vám to jedno, jestli to neřešíte. Asi bych se cítil pořád stejně. Teďka je období infekčních onemocnění, proto je ve skutku jedno, jestli jsou testy nebo ne, může být nějaké jiné onemocnění. Vy jste taky na demonstraci, nebo? Ne, to fakt nejsme. A můžu se ptat, co si, jestli mi můžete říct třeba, co si o tom myslíte, máte na to? Já jsem třikrát očkovaná, takže já si myslím svoje. Já mám nemocný rodiče, starý rodiče, takže mě nic jiného ani nezbylo. A co si o tom myslím, no tak jako asi nikdo není úplně vševědoucí, takže samozřejmě nikdy asi nevíme, co ty vakcíny můžou časem způsobit, nebo nemůžou, ale je to asi opravdu ta bezpečná věc pro to, aby jsme nějak mohli fungovat. A lidé také hodně, lidé, oni říkali, že demonstrují proti pandemickému zákonu, aby se už neto. Myslíte si, že ten pandemický zákon je v pořádku, je ještě nutný? No, já si myslím, že asi ano, do té doby, dokud tady prostě budou ty mutace, tak si myslím, že je určitě dobrý, aby vláda byla připravená na to a mohla prostě použít nějaký nástroj, který má teda nějakou hlavu a patu, nějakým způsobem je schopný udržet tu ekonomiku, což teďka tak vypadá, že by asi mohlo být. A myslím si, že takhle je to asi dobře, protože taková situace, a nemusí nastat samozřejmě situace jenom s covidem, může přijít jakýkoliv jiný vir, nebo jakákoliv jiná zdravotní ohrožující situace. A samozřejmě takový zákon je určitě potřeba, je dobře, aby jsme ho měli, protože nikdy nevíte, co se může stát. A pokud samozřejmě má hlavu a patu a dodržuje aspoň nějakým ranku, který je samozřejmě tak, aby byl zase v souvislosti s tím udržením toho života vlastně, tak si myslím, že je v pořádku, aby jsme ho jako stát měli. A nebojíte se, že může být třeba zneužitelný, nebo? Podívejte se, zneužitelný je v podstatě úplně všechno a v rámci toho, jak v Čechách funguje třeba soudní systém a korupce, je to prostě složitý a zneužít můžete vždycky všechno, vždycky záleží podle mě na lidech a vždycky záleží na tom, kdo tam sedí a jak uvažuje a jak jsou schopný ty politické strany se společně shodnout na něčem, co má hlavu a patu, což se obávám, že v poslední době v podstatě úplně nefunguje. A myslím si, že všichni skládají přísahu na to, že budou jedna v zájmu lidí tohohle státu, který platí daně. A myslím si, že by to tak mělo být a bohužel to tak není, takže to asi není odvislý úplně od toho, jestli je něco zneužitelné, je otázka, jak se k tomu vždycky lidi postaví. Zneužitelný je vždycky všechno, záleží vždycky na lidech. A jste spokojená celkově s touhle vládou zatím, nebo? Já jsem celkově nespokojená, protože já mám nemocné rodiče, sociální systém a to není záležitost jenom této vlády. Řeknu jenom jeden jediný příklad, třeba nemám s rodičima společnou domácnost, bylo pro mě naprosto nemožný vzít si třeba paragraf a změnilo se to po 30 letech. Máme zákony, které rozhodně potřebují obnovu, renovaci a potřebují prostě nějakým způsobem zvážit a bylo by dobrý, aby lidi z vlády poslouchali lidi, kteří dennodenně ten život žijou a jsou z praxe, aby jim řekli a poslouchali je a trošku ty zákony dělali podle toho, jak to ve skutečnosti a v reálu funguje a ne od stolu. Takže, myslíte, takže že ten... myslím si, že ten problém je trvalejšího rázu a není to jenom otázka této či předchozí vlády. Jo, že ano, takže vlastně teďko by se očekáváte, nebo byla byste ráda, kdyby se začaly dít nějaké takové změny byla v tomto smyslu? Ano. A neočekáváte to, nebo promiňte, co jste říkal? Neočekáváte? Byl bych rád, ale neočekávám. Takže doufali byste v to, ale neočekáváte, takže nemám úplně důvěru. Nemám pozitivní... Taky no, ano. Nemáte, jasně. Takže s demonstranty byste se možná shodli na tom, že nejste spokojeni s vládou. A... Asi v tomhle směru určitě. Ale v jiných oblastech ale ne. V jiných oblastech asi ano. Myslím si, že pořád jsme to ustále víceméně dobře. Byť samozřejmě asi ten počet těch mrtvých máme poměrně vysoký, takřka skoro nejvyšší. Ale myslím si, že zase jsme malá země a myslím si, že nakonec jsme to neustáli úplně špatně. A skutečně ta situace byla nová pro celý svět a myslím si, že všichni jako tápali a hledali prostě nějaký řešení a prostě nikdo nejsme prorokem a nikdo nemáme patent úplně na všechno, aby jsme prostě, jak já říkám, nikdo jsme nebaštili to Šalamounovo hovínko, takže prostě se zkouší a něco je dobrý, něco je špatný, prostě tak to asi v životě je, ale je dobrý se z té situace poučit a samozřejmě nějakým způsobem do budoucna s ní zacházet tak, aby jsme s ní zacházeli lépe a vzali si z toho nějakou zkušenost. Já nemám ráda demonstrace, na to je vláda a lidi, rozumní lidi ustoupí a nerozumní se hádají. Sorry, děkuju, mějte se, hezký večer.
ten Senát zafungoval tak, jak měl. A jasně tam bylo řečeno, že všechno to, co se tady děje, je protiústavní a protizákonní. Teď správně by měl Senát vyzvat orgány v činném řízení, aby okamžitě zatkli všechny ty vlastizrádce, kteří celou republiku 2 roky drží v totalitním režimu nesvobody a zlikvidovali za ty 2 roky lidská práva, zničili ekonomiku a zaprodávají nepřetržitě český stát zahraničnímu kapitálu.